Čau ty lidi, já jsem Paulí, to jste další našeho gameplay ze hry Banished a my jsme opět zpět a jdeme pokračovat v naší hře. Takže koukám na to, že bychom pravděpodobně měli zapnout některé další farmy. Máme docela málo jídla, tudíž s tím to zkusíme udělat trošku. A netuším, co teď děláme. A paráda. Pracujeme na kováři, dalším kováři, protože máme jaksi stále málo nástrojů. Bohužel. Co ty nevíš, co máš dělat? Ty seš co? Jo, kovář. Kovář a jasně. To naprosto chápu, čekáš, že se ti dokončíme kovárnu. Paráda. Nemáme opět skoro žádné suroviny. Nemáme skoro žádné obyvatele, které by se mohly někam hodit. Všechno je docela špatné. Jo, to by se dalo popsat naše vesnice, špatná. Tohle, že by někdo dokončil třeba, že by někdo prostě někdy natěžil ten kámen. O, že by. Tady tu na toho kamene tady je, který můžete natěžit, ale ne. To je moc těžký. No, třeba to jednou udělej. Budeme v to doufat. Máme 4 volné lidi. Tudíž, pojďme zapnout tohleto. Je tam aspoň 2 umístit, dobře. Tak, 2 lidi tady budete pracovat. O můj bože, víte, tak to je strašný, že musí prostě lidi těžit v dolech železo a nemají nástroje. Jak to musí být strašné? Pane bože. Občas nějaké nástroje tady máme, ale ty tady nezůstanou rozhodně dlouho. Máme, tady máme jednu krávu. Pane bože, na to potom pracujeme teprve. Paráda. To se úplně zapomněl. Než mě to vadilo. Ale dobře, jdeme doufat, že třeba někdo přinese nějaké nástroje, které bychom od nich mohli koupit. Což by bylo naprosto ideální. Naprosto ideální, opravdu. Tak, ok. Je jim zima a venku je 26 stupňů. Dobře, to jak si nechápu. Jak vám může být zima? Jo, to bude 73, to beru, že ti může být zima. 56, 57, ok, tě může být zima, to je v pořádku. Už někdo dokončil tohleto? Ne. Dobře. Takže evidentně letos ještě nedokončíme tuhletu kovárnu, protože moji lidi jsou strašně líní. Takže budeme doufat, že se nám to podaří. V zimě, doufám aspoň. Že lidi, nějaké lidi máme, ale jde to docela pomalu a nepřišli nám žádní tady nomádi, což je docela problém, ale přijde nějaký typek. Ok, tak pojď. Nástroje. By tam měl jich 30 nástrojů, co bych dal za to, abych je mohl koupit. Jo, kuřata. Paráda. Mohl bys přinést něco normálního? Nemohl, vypadni. Velmi jednoduché. Paráda. Teď tady budou krávy. A bam, jeden týpek. Takže tahle ta kráva se automaticky přesune sama. Nechápu, jak to dělá. Ale máme tady jednu krávu. Výborně. Nejsem si úplně jistý, jestli se může ta kráva sama rozmnožovat. Jako teoreticky by to fungovat nemělo. Ale tohle je hra. Tudíž uvidíme. I když očekávám, že asi ne. Ale uvidíme. Třeba to je možné. Říkám, je to hra. Je to hra. Takže uvidíme. OK. 10 kamene. To ještě asi chvilku potrvá. Každopádně začínáme mít podzim, tudíž začínáme sklízet. Za chvilku budou naši farmáři mít volno, tudíž budou krásně všechno sbírat a budou obstarávat všechny práce, které jsou potřeba. Začínáme trošku klesat opět. Kolik lidí má nástroje? Není dočet napsaný? Není napsaný? OK, nevadí. Takže každopádně tohle to je konec nějakého období, kdy můžeme něco sklízet. Máme málo jídla, koukám. Tudíž typu, že příští rok opět poběží všechny naše farmy naplno. Jo. Proto jsme tam špatně s jídlem. Jsme na tom grafy jídla. Nejsme to úplně špatně, ale byli jsme na tom lépe. Přežijeme do příštího roku, doufám. Tudíž to bude v pořádku. Naprosto v pořádku. A teď teda doufáme, tohoto rychle udělají. A mezi tím, že pozbírají všechny materiál, který se jim dá za úkol pozbírat. Tady jsou nějaký stromy, které můžete pozbírat, jsou docela velký, tady taky. Já vím, že tady by to neměl dělat, ale je to nejblíž, takže na tom získáme nějaké dřevo. Které docela nutně potřebujeme, mám být upřímný. Vlastně potřebujeme všechny materiál, ale aspoň něco, typu už tady žádný další kámen nikde není. Pochopitelně ne. No, tady nějaký jsem trošku našel. Ok, mosej to není. Takže doufám, že to už rychle dokončíte všechno. Máme hodně železa. O můj bože, ty nástroje začínají opravdu růst. Nebo spíš klesat. Což je paráda. Opravdu paráda. Máme, když jsme sehnali tolik železa.
To už jako mi chcete říct, že začíná opět jaro? To není dobrý nápad, jsme to ještě nepostavili. Chybí nám ještě 3 kameny. No tak lidi. Come on. Stále jsou ještě 3 stupně, nemyslím si, že by se ještě vůbec dalo začít pěstovat něco. Zásoby železa jsou nízké. 50. 50 železa. Opravdu? Opravdu jsou nízké zásoby? Ok, obávám se, že asi budu muset každou chvilku... Pane, už chybí mi 2. 2 kameny. 2 kameny mě chybí. Ok, začneme trošičku aspoň nějaké farmáře přiřazovat. Aby měli co dělat. A velmi pomalu a velmi, velmi pomalu. Čím pomalu, s tím lépe. Už jenom 16, pane bože, co to děje? Jeden kámen, jakože opravdu? Opravdu jeden kámen? To je docela smutný. Opravdu jeden jediný kámen. Máme dokonce málo lidí, aby jsme všechny ty farmy dokázali obdělávat. Okay, nepotřebujeme 2 workery, protože jste vůbec nic nedělají. Jenom 15 nástrojů. To je docela neskutečné. Teď doufám, že prosím měj nástroje nebo něco normálního trošku víno. Jo. Tak to určitě potřebuju. Vypadně už se nevracej. Když opravdu musíme všechny dát na farmaření, to máme málo jídla. Ale výborně, podařilo se to. No, moc jsme si ta zásob neudělali. To se musí nechat. Ale podařilo se nám tohoto postavit, nebo stavíme to. A máme hodně železa. Netuším, jak se to povedlo. A máme hodně železa. 46 nějak. Opravdu, to je neskutečné, že máme tolik železa. Já jsem šťastný, opravdu neskutečně. Tudíž pravděpodobně se nám podaří vyřešit ten problém. A pak další problém, který máme, tak už je nedostatek dřeva. Jo. Geniální. Takže další budovu, kterou bych velmi rád postavil, je lesník, ovšem. Když beru v potaz, že... Já mám lesníka, nemůžu jde najít. Když beru v potaz... 3212. Teoreticky by se to dalo postavit, ale... Bojím se, že to asi není úplně ideální nápad. Že to postavil někde třeba jakože tady. Jako postavíme to, ale uvidíme, jak dlouho se to bude stavět. Kde jsou tady cesty? Jsem trošku zmatený. Pořádku, našel jsem to. Dlouho jsem nehrál. Prodlouho jsem nehrál. Postaveno? O můj bože, paráda. Ok, trošku zase vyrostlo ty nedostatek nástrojů 24. Chtělo by to dřevo, chtělo by to víc dřeva trošku. Kamže jsme to bohužel nestihli, všechno tady... Ne. Moment. Cancel. Tady ty mladý stromky opravdu kácet nemusíte. Ty nejsou potřeba, jenom tyhle ty, které jsou velký. Ty nepotřebujeme. Ty jsou zbytečný. Málo dřevopalivového, to beru. To je problém, který by se taky měl začít řešit, ovšem. Důležitější je tohleto. Dostatek železa, prosím. Ať seš to ty, který mi přivez nějaký další nástroje. Pojď. Jen do toho. Nástroje, o tebe koupím. Wheat. Paráda. To se mi určitě hodí. Takže máme v podstatě všechno, co potřebujeme, ale ty nástroje začínají trošku být problém. Paráda. No, když jsem myslel, že už tam bude všechno v pořádku, tak se nám to zase otočilo. No, to je strašně drahý, já nemám jen tolik kamene. Dřeva možná, ale rozhodně ne kamene. Musíme začít lidi dávat sem do kvory, aby začali taky trošku těžit. Protože jinak to nebude úplně dobré. 31, jo, to bylo opravdu asi jenom chvilkový růst. Nevím proč, ale prostě strašně dlouho jim to trvá. Těm kovářům, když něco udělají. Neskutečně dlouho. To je prostě divný. Ok, a každopádně domy potřebujeme další, to beru. Se žádný domy fakt už nevejdou? Divný. Domy opravdu potřebujeme. Tak sem také nějaké domy naházíme. Vím, že to bude stát hodně materiálu, ale... No co? Domy jsou nutné. Dobře, dáme sem 2 stavit, nebo takhle. Chcem víc farmářů radši, to je nám se úplně dostatek jídla. Musíme trošku přidat. Ok, začíná opět zima. Jak jsme na tom sídlem ten rok, trošku lépe než minulý. Paráda. To je v pořádku. Tohle není plné, samozřejmě pro taky bylo plné, že ano. A všichni farmáři máte volno. Běžte sbírat všechny suroviny, které jsem vám řekl, že máte sbírat. Tudíž mi taky nic sbírat. Tohle. Tady máte nastaveno v podstatě všechno, abyste sbírali. Tady to je taky hodně na sbírání.
Tady toho je hodně na sbírání, tady to je hodně na sbírání. Jo, máte co dělat. Máte co, další obchodník? No, obchodník, paráda. Jo, tak to nepotřebuju, vypadni prosím. Nemám zájem, ani omylem. Chtělo by to bylinky, já vím, že by to chtělo bylinky, protože nejsme úplně zdraví. Kde jsou bylinky? Problém je, že to nemůžu ani pomalu najít, a tady. Tak to postavíme. Postavíme bylinkáře jednoho. Paráda. Jednoho bylinkáře. A to je práce, která je tady. Paráda. Jen do toho, takže suroviny. Potřebujeme hodně surovin. Zase se nám trošku daří snížit počet potřebných nástrojů. No, čekáme, se nám to podaří nějak v dlouhodobém hledisku, ale aspoň trošku se nám to daří. To podle mě počítá. Tak můžeme tu cestu trošku prodloužit. Tak jen do toho, prostě noste všechno tady, kácejte cokoliv, co najdete, pokácejte, bez toho jenom hodit. To je docela úrodné, koukám na to. Jen do toho, tady ty domy, my jsme se ještě vůbec nedostali, máme málo kamene. To je trošku problém. Ten problém je hlavně asi tady odsaď, potřebuje trošku víc lidí, kteří tady budou pracovat. To je 12 kamene za rok. To není úplně ideální. Ok, takže to byla opět velmi krátká zima. Moc jsme to... paráda, zima se ještě na chvilku vrací. Což ne, že by mě vůbec vadilo. Dokonce se nám možná podaří postavit jeden dům. Okay. Zima je opět pryč. Takže co mě tak asi čeká, tak je opět všechny lidi, které nám tady pracovali, nosili všechny potřebné suroviny. O můj bože. O můj bože, víte, jak jsme blízko? Jsme blízko opět trošku se vrátit do normálu. No, co se nestane, to je naprosto jasné, ale okej. Okay. Takže farmáře. Všechny tyhle ty lidi opět musí dělat farmáře. Bohužel. Bohužel. Možná příští rok se nám to už opravdu podaří. Uvidíme, uvidíme. Potřebujeme kámen. Za každou cenu potřebujeme všechny kámen, který na té mapě ještě zůstal. No, moc to asi není. Teď na to koukám. A každopádně chceme všechen. Všechen, který tady zbývá. Jo, fakt moc není. No aspoň něco, aspoň něco. Co jsou tady ty krávy, dělají něco? Jo, furt je jenom jedna. Asi bude těžké, aby se sama rozmnožila. To beru. Tady to taky je strašně špatný. Nemůžu tady přidat nějakého človíčka? Ne, nemůžu. Ok. Ok, nevadí. Další obchodník. Další obchodník. Tak pojď obchodníku, pojď. To je sice pěkný, že nabízíš tohle, se pýtám, kolik mám masa. Kolik máme masa, inventář. Masa máme 25, takže nebudu prodávat zbytečně maso. Tak máme medu a brambor. Medu žádnej, brambory tunu. Ok, můžu s tebou vyměnit brambory. Dám ti 400 brambor, když mě dáš 400... 400... Čo? Tohle to budou pravděpodobně hrušky. Proč ne hrušek? Ok, uděláme trošku výměnu a vypadí. Trošku bychom zpestřili stravu našim obyvatelům. To se začalo růst strašně nahoru. Nevadí, nevadí. Se podle mě sákne. To jsme ještě nedokončili. To se ještě chvilku potrvá. Parád, nějaké domy tady stavíme. To je důležité. Spomeneme trošku víc obyvatel. Mi vůbec nevadí. To je dokonce velmi v pořádku. Tak mě přemýšlím, možná ty nomádi přijdu, až budu pro ně postavené tohle. Ale to je pobří budova, stálo by to strašně peněz, což si nemůžeme dovolit. No toho jídla nemáme úplně moc. To se musí nechat. Docela problém, budeme asi muset trošku začít víc farmařit, ale na to bys potřeboval víc obyvatel. Já mám obyvatel jaksi moc málo. Což mě docela štve. Což mě docela štve. Musíte dát poprvé všechny tyhle ty keříky, nebo co to je. Jenom ty stromy. Ty ukám, že dřevo potřebujeme furt. To je důležité, abychom dělali ty nástroje. Potřebujeme tunu dřeva a tunu železa. Jsou dvě věci, které nutně potřebujeme. A koukám, že se nám moc nedaří obstarávat ani jedno, ani druhý. Ok, graf jídla. Klesá to furt níž. Postupně jo, takže by to chtělo asi aspoň něco dalšího trošku tady upravit, přidat nějakou další jídelní budovu.
nebo něco takového. Co bys tak mohl hodit? Asi další farmu. Tak nad tím přemýšlím, bohužel. A někde blízko by to chtěl asi nějakou další farmu. Jakou nějakou malou farmu tady postavíme. Proč ne? By se mohl hodit. A další obchodník. OK, jsem schopný tohoto zaplatit. Pravděpodobně asi ne, co? Pravděpodobně asi ne. Jsem schopný zaplatit jednu krávu. Ani ne tohoto semínko, který bych tak nutně potřeboval. OK, pojďme. Zaplatíme nejdřív krávu. Bez těch brambor. Nebo teoreticky, spíš s těma bramborama. A ubereme trošku masa. Jasně. 70, 65, 67, bam, a sakra, 99, tak paráda, vyměníme a počkáme, jestli budu mít dostatek na koupení tohle semínka. Co můžu nabídnout? Můžu nabídnout, máme tunu dřeva, ovšem dřeva si nebude mít žádnou hodnotu, co? Co, můžeme se to podívat, jestli má dřevo nějakou hodnotu? Dřevo má hodnotu 2. Ale dřevo si musíme nechat. Tudíž bohužel. Bohužel. Ale můžeš se odejít, ale myslím, že se dohodneme nějaké budoucí spolupráci. Teď máme dvě krávy. Což by teoreticky mělo značit, že by mohly další krávy. A z toho mohlo být mlíko. Paráda. A taky třeba nějaké maso. Přidružte štěstí. Uvidíme, jak to půjde. Teď máme dokonce opravdu... Wow, máme opravdu tunu všeho. Krom nástrojů, pochopitelně, a krom palivového dřeva a tak dále, stavíme další domy. Stavíme tohle? Stavíme, ale velmi, velmi, velmi pomalu. Přemýšlím, že bych měl udělat nějaké další farmy. Jako tady prostě v těch rozích, kde se nic nebude dít nikdy. Také postavil nějaké další farmy, které by se mohly aspoň trošku hodit, aby jsme nějaké další jídlo trošku získávali. Je tady nějaký malý malej storage barn? Asi ne. Nevadí. Víc brambor potřebujeme. Víc brambor a víc třeba zelí, to úplně jedno. Tak paráda. O můj bože. Opravdu? Opravdu se to musí stát, no pravděpodobně s tím nemůžeme nic udělat. Tak to necháme ho dohořet. Pravděpodobně se to snaží uhasit, nebo se tam snaží umřít všichni. To je přijde pravděpodobnější. Všichni se tam snaží umřít. Ale... OK, paráda. Takže znovu opravit. Jo, oni se možná snaží z toho dostat všechno jídlo. Jo, to jste se všichni nastakovali tady v pořádku. Nejste úplně rozbitý. Každopádně to opravte, prosím vás, někdo. A jo, ten nástroje, už jenom 8. Už zbývá 8. Budeme v plusu. Což vím, že se nestane, ta stranu to zase bude růst nahoru. Ale, no co, zkusil jsem to, aspoň jsem to řekl, že to je nějaká taková možnost. A jasně, že se to nestane. Takže, ok, každopádně tohle bude, ale konec dnešního dílu. Všem moc děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s mou očím a těším se příště, takže zatím.